Já myslím, že SVK už je ten bombónek na tom dortu, že to je to ocenění a možnost předvést to, co jsem dlouhá léta předtím zkoumal a dělal něco navíc. Tak při přípravě poustu je asi dobré si uvědomit, že nikdy není možné ani dát všechny výsledky, které mám. Také bychom měli na paměti určité grafické rozložení těch informací na tom poustu. Samozřejmě další důležitou součástí je vlastně prezentace těch výsledků. Přemíry informací a zahrcení diváka. Volte jenom ty nejdůležitější, nejpodstatnější informace. Rozložte to na tom poustu, ty informace, aby to nejdůležitější.